Je tady další video na mém kanále a dneska to bude takový trošku jiný video, takový trošku možná i zvláštní video, ale chtěla jsem ho tady natočit, protože třeba, nevím, třeba někdo hledá nějaký třeba nový koníček, nebo chce třeba tuhle tu věc napravit nějakým způsobem a vlastně je to to, vlastně jak jsem se já, jako z někoho, kdo prostě čtení a knihy nesnáší, vlastně stal někdo, kdo knihy miluje a kdo čte spoustu knih za měsíc a tak dál. A teďka vám chci vlastně to všechno tady jako říct a nějak vás chceme jako provést takovým tím příběhem. I když je to trošku jako takový divný možná pro někoho, tak třeba by vám to mohlo pomoct nebo vás to aspoň inspirovat, něco takového. Tak budu ráda, když mi dáte like, odběr a můžeme se o to vrhnout. Takže teďka se vlastně vrátíme úplně na začátek, kdy jste vlastně malý dítě, jdete jako na základku a tam se učíte číst. Samozřejmě ta četba je povinná. A slovo povinná, prostě ta povinnost číst. Tak to byl ten zlomový moment, který mě prostě donutil ty knihy nenávidět. Protože jsem prostě byla nucena číst. Ne jako doma spíš, ale jako spíš ze školy. A měli jsme povinnou četbu i jako prostě nějakých debilních knih, které nám dali v té škole. A jako samozřejmě všichni rodiče chtějí, aby jako když jste malý, tak a tím čtete prostě. Ale mě to jako nešlo prostě, nešlo mi jako číst, jako vlastně to byla první věc, která mě jako donutila knihy nenávidět totálně svého srdce. Pokud jsme ve škole neměli nějakou četbu, kterou nám tam jako dali, tak já jsem většinou četla, když jsem byla malá, takový ty knížky z IKEA, mám je furt u sebe, vlastně to je takový střípek mýho dětství. Je to prostě pár stránkový příběh a těch knih je fakt jako několik, jich mám prostě hrozně moc tady schovaných od toho mýho dětství, protože to byla taková jediná věc, kterou jsem jako četla. A nikdy jsem nesnášela čtení na známky, protože jsem věděla, že prostě to není úplně. Tak jsem vlastně hrozně dlouho vlastně četla jenom nějaký jako knížky, které jsem musela číst a tohle. A když jsem samozřejmě nemusela číst, tak jsem vůbec jako nečetla. A pak myslím, že to pokračovalo tak, myslím si to, že prostě vyšla písnička, protože to nevzdám. Samozřejmě k filmu Gump, ke knize Gump. A já prostě jsem prostě chtěla jsem hrozně přečíst Gumpa. Dostala jsem tu knížku k svátku a byl to jeden z mých prvních úspěchů, protože jsem ji za půl roku přečetla. Jo, za půl roku. Bylo to, je to už několik let zpátky, ale vím, že to bylo tak jako dlouho. No a to byl taky můj první knižní úspěch a vlastně první kniha, která mě tak nějak jakože zaujala, i když jsem ji četla půl roku. Protože prostě jsem to hrozně jako, nedržela jsem to tak jako ty ostatní knihy. Prostě jsem to nějak jako třeba, chtěla jsem přečíst dvě a přečetla jsem místo toho 20 stránek. Jako, protože mě to prostě chytlo. A vlastně no taková tady odbočka, ta kniha je mnohem lepší než ten film, pak když jsem viděla ten film, tak je to hrozně zklamalo. Takže rozhodně kniha je lepší. Víc citlivý a vlastně se na to víc jako navážete na ten příběh. Jdeš to v tom filmu jako ne. Takže to byl takový můj první knižní úspěch. A pak před pár let, to už bylo na druhém stupni, tak to jsme měli vlastně povinný čtení. Teďka jsem devítce, takže to už děláme takový ty jiný věci okolo té literatury a tohle. No ale vlastně já jsem si zapomněla knihu a vždycky, když jsme se zapomněli knihu, tak jsme si mohli jako učit novou, jako ve škole. A až ji přečtem, tak bychom jako vrátili. A já jsem si půjčila knížku Říkali mi Leny. Prosím vás. Je to prostě moje nějaký holčičce, která jako žije v Německu někdy ve 20. století prostě a vlastně nějakým způsobem její snad věc jako vyredukuje, že asi jako, že není úplně z Německa, ale že vlastně nejspíš z Česka a nějakým způsobem se dostane do Česka zpátky za svojí rodinou. Takhle to zní docela lákavě, ale je to tady příšerný. Já jsem to četla taky půl roku, ale já jsem si řekla, stop, já ji prostě přečtu. Já ji prostě přečtu, i kdyby jsem to měla. Tak ji prostě přečtu. Já jsem ji za půl roku přečetla. Když jsem ji zavřela, tak to bylo úplně, když mi spadnul kámen ze srdce, protože konečně to, co mě extrémně nebavilo, bylo za mnou. A byl to úplně takový ten můj mega úspěch, kdy tam jakože nevím, jak to prostě popsat, bylo to pro mě úplně extrémní. A já jsem z toho byla nadšená.
vlastně v tu dobu ještě vždycky, když jsme jeli třeba s půjčkou do Luxoru, tak jsem se tam koupila jen tak random nějakou knížku, protože proč ne, ale nikdy jsem je vlastně nečetla, už ani nevím, který to byly. No a to byl taky můj další jako úspěch. A pak jsem měla narozeniny 14. Jdeme tomu 14. Myslím, jo. Asi jo. Asi 14 mi bylo, takže před rokem a půl. No já nevím, prostě před hodně ne tak dlouho a zároveň ne tak krátkou dobou. Jsem k narozeninám si vybrala nějaký knihy, které teďka jsem viděla prostě na Instači, že jsou takových trendech. Já jsem četla z nich, jako nevím, co to všechno bylo, ale vím, že tam bylo Ztracená v bílém šumu. A já jsem prostě se hrozně líbila ta obálka, jo, proto jsem si ji koupila. Jsem si nepřečetla ani o čem to je, takže to byla jako jenom zásluha obálky, byla to teda bychle jak prase. No a já jsem ji s tom k narozeninám dostala a pak jsem ji zase nějaký čtvrt rok četla. A v půlce jsem zjistila, že mě to prostě nebaví. Že ta knížka je o ničem. Tak jako. Ta knížka byla prostě hrozná. Myslím, že to byla zrovna tahle knížka. Asi nejsem jistá, tam si jaký už jako pomotaný. Nevím, jak to přímo jako bylo. Tak jsem ji jako přestala číst. A pak jsem zabrousila vlastně do takových těch knížek, které jsem tady měla už hodně dlouho. A vytáhla jsem si z knihovny knížku Operace Králíček. A na to, že je to prostě dětský fantasy příběh, tak mě to hrozně zaujalo. A já jsem to za 4 měsíce přečetla. A byl to takovej můj další úspěch a první kniha, která mě tak jako bavila a která mě tak jako chytla. A bylo to jako dobrý. Pak jako vyšel ještě druhý díl, který jsem u všech si jakože nečetla. No já jsem ho začala číst a nedočetla jsem ho, protože mě už to nebavilo. A pak jsem začala číst komiksy. Přečetla jsem vlastně Stranger Things, Tábor mladých vědců. To byl jediný, který jsem chtěla přečíst a přečetla jsem ho jako komiksy, ty si přečtete za hodinku, za dvě. Srdce rváče jsem četla a vlastně ještě jsem četla jednu knížku prostě z levných knih, která mě zaujala a to byla vlastně Agnes a sedmý host. A to jsem přečetla za 2 hodiny, to bylo dobrý. No a pak prostě už se mi chýlila ta 15. Já jsem na tom Instači prostě byla nějak víc a začala jsem sledovat prostě nějaký knižní jako influencery, nevím jak to jako asi influencery nebo blogery, nevím. A vlastně teda Penny and Books a nebo Radši knihu. A vlastně to mě jako k těm knihám tak jak jako dostali, tak jsem si k narozeninám jako přála nějaký knížky k těm 15. Který mě zaujaly jakože obálkou nebo příběhem, no, protože se o nich hodně mluvilo. Pak jsem prostě jednoho dne šla, prostě jednoho krásného letního dne šla do Luxoru, koukla jsem na Young Adult a našla jsem tam Letní bouřky. A Letní bouřky byla ta kniha, která mě rozečetla úplně totálně, která mě fakt jako totálně rozečetla. Já jsem to přečetla za týden, ta knížka je jako poměrně jako dlouhá pro lidi, kteří nečtou. A tahle knížka, to byl takový ten bod, kdy jsem začala prostě hrozně číst. A pak jsme vlastně jeli do Českého Švýcarska. Tam jsem se vlastně koupila ve Fórumu v Ústí, ten náš oblíbený obchod, když jdeme do Českého Švýcarska. Tam jsem se koupila tu vlastně první povídkovou sbírku od Joly, kterou jsem vlastně četla a to byly Všechny barvy duhy. Já už jsem na ní koukala kdysi prostě dávno a nějak jsem si neměla odvahu jí prostě koupit, až teďka jsem si ji prostě koupila a taky jsem ji přečetla za týden. A pak vlastně jsem se odvážila ty knihy, které jsem dostala k narozeninám. A k narozeninám jsem dostala Kopíráka, Hypotézu lásky a Každý z mé rodiny někoho zabil. Já jsem řekla, že to vezmu postupně. Já jsem byla přesvědčená, že můj nejoblíbenější žánr budou detektivky. Bohužel jsem před pár dněma sama sebe přesvědčila, že mě asi možná trochu víc baví romantiky. Takže Hypotéza lásky byla snad nejlepší kniha, kterou jsem zatím četla, i když jsem jí nedala na první místo jako letošního roku, ale na druhý. Ale vlastně oni jsou, pokud jste viděli to video, tak vlastně Hypotéza lásky a Každý z mé rodiny někoho zabil jsou na tak stejný úrovni, protože obě stejně miluju.
ale každý z mé rodiny zabil jsem četla potom. A ta knížka prostě skvělá, skvělá, stejně jak Hypotéza. A já jsem si vlastně přečetla před tím, než jsem začala číst Kopíráka, protože to byla pro mě hodně očekávaná knížka a jsem prostě chtěla nejdřív mít přečtený tyhle. A ten Kopírák mě extrémně, ale extrémně zklamal, protože já jsem se do toho sakra nemohla začít, sakra ne prostě. Já jsem byla na 50. stránce a tam se dozvíte to, co je na obale. A vlastně jste se ještě v příběhu nikam neposunuli. Prostě ohromný zklamání, prostě žádný děj, teďka tam jsou nějaký prostě stránky, že se tam něco děje, nějaký policajní spis a jako vy nevíte, k čemu to jako je, oni vám to tam jako neřeknou. A jako a to je vše prostě. No a vlastně, takže to mě hrozně zklamalo, takže jsem byla ráda, že jsem přečetla tam ty všechny knížky předtím. Hypotézu jsem přečetla vlastně asi za 10 dní, s tím, že jsem si tam musela dát pár denní pauzu. A potom do měsíce jsem přečetla to Každý z mé rodiny nikoho zabil, ale to už bylo vlastně v důsledku toho, že jsem se musela jako připravovat jako na střední, kde jsem dělala talentovky a prostě už to pro mě bylo náročnější a ta devítka je vlastně náročná, máte hodně hodin odpoledky. Já jsem v tu dobu měla 3 odpoledky týdně plus přípravný kurz. Takže to bylo pro mě takový hodně náročný období. Takže tak. A pak vlastně v tom listopadu jsem vůbec neměla čas nic číst, což mě hrozně mrzí. A prosinci vlastně taky ne. Ale to už jsem byla v takovém tom knižním světě, kde prostě milujete knihy. Teďka je březen a vlastně já jsem schopná teďka přečíst za měsíc 1 až 3 knihy. A většinou to je, že vždycky aspoň tu jednu knihu za ten měsíc jako přečtu. Vždycky to je podle situace, podle toho, jako, kolik máte času. A já vím, že to není ještě úplně tak extrémně jako výtržný, jakože takový úplně extrémně jako rekord. Jakože spousta lidí čte víc knih, ale na to, že prostě mě to čtení začalo bavit prakticky nedávno, tak jsem se do toho úplně extrémně zažrala a prostě miluju to, miluju čtení, ráda prostě ležím v knihách a je to pro mě takový můj koníček, když nám zrovna co dělat. Takže takhle jsem se k tomu nějak jako dostala, no. Co to jsem četla letos, tak to vám můžu povědět, že vlastně jsem v tom prosinci ještě na začátku toho ledna se dala takovou pauzu a pak jsem přečetla Křídáka od CJ Tudor a teďka jsem přečetla další 2 knihy, o kterých zase zatím nebudu jako mluvit. Já ještě jsem tam nějaký talentovka tohle, takže to bylo furt takový jako náročnější a taky jsem měla taky období, kdy jsem prostě neměla jako číst. Ale už je zase zpátky, už jsem zase na 2 až 3 knihách týdně a už se nemůžu dočkat, až si přečtu Šach a mat od Ellie Hazelwood. A vlastně ještě teďka dostanu k Velikonocům. Já vím, že to zní hrozně blbě, ale dostanu k Velikonocům hlavu plnou lásky, kterou jsem nějak jako vypustila prostě, protože jsem jako četla, že je to něco jako Hypotéza, jenom prostě taky jako trochu jinak jako zpracovaný. Takže jsem se na to nějak vyprdla, ale rozhodně se chci tomu vrátit a přečíst si ji. I když po nejdřív se chci teda přečíst tu Young Adultku, to budu teďka číst. A ještě předtím si přečtu takovou historickou knihu. Teďka dočítám novou povídkovou sbírku a ještě předtím jsem to dočetla Colleen Hoover, takže o to budu teďka mluvit v dalších jako videích, jako hlavně shorts nebo na mém Instagramu, rozhodně budu ráda, když mě tam budete sledovat. Pokud hledáte nějakou knihu na to, abyste se dokázali tak jako rozečíst jako já, pokud opravdu toužíte o tom být čtenáři, tak rozhodně doporučuji nějakou young adult knížku, prostě hlavně od Joly, prostě to má nejlepší knížky, hlavně jako young adult. A protože to jsou taky jako, není to tak dlouhý a vlastně se to hezky čte a když narazíte na dobrýho autora, tak je to dobrý. Já osobně teda doporučuji Letní bouřky, protože to není to jako složitý, je to vlastně o 2 klucích, který se během leta do sebe jako zamilujou, takže pokud vám jako ta tematika nevadí, protože vím, že jsou tady lidi, kteří je hrozně odsazují tyhle lidi a prostě s nima nehnete a mně to přijde úplně ubohý. No každopádně ta knižka je super, takže pokud nejste homofobní, tak rozhodně doporučuju. Myslím, že na rozečtení je to rozhodně super tip. A pak byste se mohli vrhnout na povídkové sbírky. I když nějaký příběhy tam jsou, že třeba jako se do toho nezačtete, tak rozhodně do
vlastně povídek a vlastně knížek Kláry a Evy Pospíšilových, tak se rozhodně začtete z mý zkušenosti vlastně, takže to je takový můj tip, pokud se chcete jako nějak snadno jako rozečíst a pak třeba přejít i na něco jako těžšího, tak tohle je můj tip ode mě pro vás. Tak a to by bylo všechno z dnešního videa, já doufám, že se vám líbilo a jestli jsem vás třeba inspirovala nebo vám pomohla k tomu třeba začít jako číst, tak jako blbě řečeno. Dejte like, odběr, rozhodně mě nezapomeňte se dát na mém Instagramu a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj! Ještě vlastně takový jako jeden tip. Doufám, že to ještě platí, snad by mělo. Do konce března letí sleva 1+1 na Young Adult v Luxoru, kde nakupuju většinu knih, takže to asi není žádná spolupráce s něčím, ale prostě jenom tak jako, že pokud byste chtěli teda nějakou Young Adultku, takže teďka máte příležitost. Tak to je vše.